Yeah.
Thank you.
Ještě
Ciao!
Thank you.
Thank you.
A dáme rozehřitku s Honskem, kam to musíš ty balony půl? Jebal se se mnou! Teď ti o tom něco říkal. Jo, Oh!
Přesně to! Je to! Ale hejte, ale prosím, ještě to zkuste. Pojď dole, pojď teraz! Ježišmarja. Thank you.